Přišel jim e-mail s prosbou o pomoc. Přijeli na místo, ale to, co tam viděli, opravdu nečekali. Dámy a pánové, dneska tady máme další video od Life of Luxury. A jenom podle náhledňáku se trošku bojím, co nás dneska čeká, jo, upřímně. Každopádně, pokud by si tohle nechtěl potkat v noci na ulici, rozhodně tady dej like. Nejspíš to nepomůže, ale znáte to. Náhoda je blbec. Ok, takže v dnešní epizodě kluky kontaktovala holka, která se jmenovala Lucy, která se bojí o svoji mámu Glory. Je těhotná teda. A vypadá to, že jí máma počala to dítě nepřírodní cestou. Dobře, nevím, co si pod tím mám představit. Lucy si myslí, že pokud máma porodí, stane se něco extrémně špatně s tím dítětem. Ok, od té doby, co teda vlastně čeká to dítě, tak její máma se stala animalistik, jakoby víc jako zvíře možná se chová a smrdí strašně špatně. Máme tady video jako důkaz, takže jdem se podívat. Jasně, je to natáčený na Lucin telefon. Kamo, co to sakra? To vypadá jako chlap. Sorry, ale fakt to nevypadá jako její máma. Takže možná tady už je něco špatně. Dobrý den, paní Luciová. Tak, zdravíčko. Ale no tak. Ok, takže Lucy si myslí, že jí máma velmi brzo porodí a potřebuje jejich pomoc, aby jí teda všichni společně přesvědčili, aby neporodila to dítě, jinak se něco hroznýho stane. Konečně na cestě jeden týpek namítá, proč se do toho vůbec pleteme, když vlastně těhotenství tý mámy není naše věc. Jasně, její máma se stala nestabilní a nesmíme ji nechat samotnou Lucy s tou její mámou, takhle. Ok, takže on si myslí, že Lucy jenom přehání, že žádlí vlastně na to nový dítě a nechce prostě ustát, že má sourozence. A právě jsme dorazili na místo podle navigace minimálně. Jdem se teda podívat. Co uvidí? Proč vždycky ty baráky jsou takový creepy? 10:51 večer a jsme před barákem, takže zase nastává klasická klepačka. Já doufám, že Lucy nebude divná, že ne? Že ne? Lucy určitě bude naprosto normální. Tak hele, nikdo neotevírá, což je poměrně... A, už, myslel jsem si to. Tak, zdravíčko, Lucy. Není nějaká stará? Ne? Jo, ok, to je ta její máma. Ne, to jsem byl já. Já jsem vám e-mail, napsala e-mail. Moment. Tvoje máma je těhotná, teď ty jsi už docela stará, bez urážky, ale ok, je v jiný místnosti, následujte mě. Máme tady problém, protože normálně přece jenom ženská třeba v 60 už nemůže otěhotnět. 10:55 a jsme dole. Proč se ta židle houpe sama? Počkej. Co? Ok, byla zrovna tady. Ona je pryč? Kam šla? Nevím. Je velmi nestabilní. Dneska večer. Kam zase jdeš, čestře? Jde do auta. Ale ne. Jdeš tak brzo pryč? Ok. Zatím vypadá jako milá ženská, co? Teď nemůžeš odejít, peču vám speciální koláčky. Jo, budete muset počkat na ty koláčky, které budou asi poslední ve vašem životě. Tak, výborně, máme napečený koláčky. Zatím ta ženská jako je trošku rozcuchaná, ano, chápeme, ale nemá démonické obličej a tak dále. Aha! Proč tam jsou ty vlasy? Děkujeme, že jste si s náma sedli. Takže Lucy, ty jsi nám napsala, protože si děláš starost o svoji mámu Glory a její těhotenství. Tohle není přírodní. Její 78 let. Ty kráso. Jasně, nevím, jak se to stalo. Snažila se si jí zeptat, jak počala to dítě. Jak jsem se jí mohla zeptat, ztratila rozum. Pár let nazpátek dokonce. Takže jak se stala těhotná? Hele, víš, drahoušku, já a tvůj táta jsme se milovali opravdu hodně. Jo, jasně. Táta je mrtvej 10 let. Ty kráso. Není možný, abyste měla dítě v tomhletom věku. Jak jste se sakra stala těhotnou? No. Řekni nám to, Glorie, prosím. A, ježiši. Počkej, to je možná těhotenská voda, ne? Jak jsi to říkáš, že ti... Jo, praskla ti voda. Ok, Lucy, myslím si, že tvoje máma právě jde rodit. Musíš nám připravit setup na porod. Počkej, Lucy, ona zdrhla. Ty kráso. To mi nepřijde úplně normální. Necháme ji tady samotnou, jste si jistý? No dobře, Glorie zatím sedí v kuchyni. Ne, nejde zpátky, podívejte, to je parchant. Ona mě utekla pryč. Tak to je dobrý. Kluci, já bejt váma, možná bych zmizel. Nepřijde zpátky, musíme pomoct Glory, její voda se jí praskla. Ona je za ním, že jo? Ty kráso. No tak,
Dobře. Ahoj, chlapci. Gloria, jsi připravená rodit? No, zatím ne. Musím najít nějaký hry pro nás. Glorie, já si myslím, že nemusíš najít hry, právě ti praskla voda. Ale no tak. Ten zpěv není úplně jako ready. OK, tahle stará paní je divná. Pojďme do našeho auta. Dřív nebo později porodí a pokud opravdu má dítě, musíme tady být, aby jsme se přesvědčili. Nastavíme pár kamer, aby jsme zjistili, co se tady vlastně teď děje. Fuj, ty koláčky. O! Nedáš si. Čestré. Čestré. Ne. Ne, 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 nedávej si to. Co je? OK, šli jsme spát a mezi tím asi doufám teda nastavili ty kamery, protože jinak nevím. Zase společná postel, jojo, kluci, to máte prostě souzený, máme 12:30, takže půl jedný rád. Mě jako hlavně baví, že ta Lucy tam vůbec není. OK, tady máme tu mámu. Tyjo. Nepraskla jí předtím voda? Neměla už jako ne, dobře, nebudeme to. Máme 1:17, přesunuli jsme se trošku dál v čase. Zatím se nic extra špatného neděje, to vypadá. Máma se možná trošku hlasitěji žhoupe, ale nic zvláštního se zatím v Gloriině pokoji neděje. OK. Hele, au! No a je pryč. 1:28 a ona je pryč. Kluci zatím furt spějí. Hele, je taky prázdná. A co dole? Ne, ona je tady. Fuj, co má s rukama? Co má s rukama? No tak. Dobře, už to začíná být trošku creepy. Nebudu vám lhát, malinko. Že ona teď bude v té kameře, že jo? Že bude v té kameře. Ne, nebude. A proč jsi takhle s těma nohama divně? Ole. No to. Ty kráso. Co děláš? Vás to nezbudilo furt? Jestli ona vám mlátí do dveří a vás to vůbec nebudí. Teď jo, hele, už. Čest rezuru. Tak pojď. Tak pojď, kámo. Let's go. Tak jo, puste mě dovnitř. Puste mě dovnitř. Tak jo, slyšíš to? Ale... Ty kráso. Ježiši. Ale no tak. Dáme pánové, tohle to je fakt hnusný. A teď jsem tady doma sám mimochodem, takže je to úplně ideální situace. Ale proč bouchá do těch dveří? A tady nikdo nebude. No tak. Jo. Kamo, OK, už vypadá daleko hůř. OK. Jasně, teď je čas na porod. 2:18. Glorie vypadá, že brečí, nebo možná už právě se snaží porodit. Musím se podívat. No tak. Dobře. Proč je tady připravený operační sál? To je, není asi úplně normální. Nebe na to dáme, pánové. Tohle bude nechutný. Jasně, jak dlouho bude praskat ta voda? Je to v pohodě? Zvládneme to. Bolí to, bolí to. Tlač. Ježiš, to je hrozný. OK, opouští to moje tělo. Kamo, co opouští tvoje tělo? Ty kráso, teď to přijde. OK. Co to sakra? Takže teď něco vyprdla. Ale vůbec nevím, kam to šlo. Co to je vůbec za barák, jo? Proč tam mají vůbec takovýhle místnosti? Ale no tak. Fuj, to je nějaký netvor. Nevím, co to bylo absolutně. Vypadalo to jak nějaký křeček. Každopádně. Jak se to najdu? Proč je to takhle velký? A vypadá to jako člověk. Nejvyšší čas jít pryč, protože. Ne, teď už to bude celý, že jo? OK, je to pryč. Cože, jak to může být pryč? Chápete to? To bude zase někde tam schovaný. A je, teď se lekneme. No tak. OK. Tohle je divný. Krása. Okamžitě zdrhejte pryč. Tohle to fakt ne. OK, jdeme pryč. Rychle. Balíme to. Ty kráso. Co to sakra. Kápete to? Hele, není třeba čas, vy se schováte do šatny. Dobrý, nejvyšší čas si povídat v šatně, v domě, kde máte nějakou prokletou bestii. To je výborný si teď povídat, jako jo. Proč ta Glorie je tak divná? Proč je tak... no to vleze zpátky, ještě mi řekni. No tak. Ale no tak. Co se to děje, dáme pánové, proč? Není to pryč, ono to je jenom v jejím těle. Ale no tak. Jo.
Tak to je konec. To je konec. Teď to má v sobě Glorie. A je na čase zabíjet. Dívejte se, jak teď vypadá ta Glorie. OK, už to není úplně kosmetická královna. No. Kámo. To je nechutný. Tak a pryč. Okamžitě pryč, kluci. Ne, neschovávejte se furt někde. Dobře. Tohle je fakt divný. Já už bych byl pryč asi dávno. Jo, tak jste si vyzkoušeli aspoň, jaký to je být porodní asistent. Šli jsme do našeho auta a jeli domů. Snažili jsme se dovolat Lucy a Glory, aby jsme se jich zeptali, co to sakra bylo, co vlastně porodila. Nikdo z nich nám neodpověděl. No, dáma pánové, tohle by pro dnešek bylo všechno. Já doufám, že se dnešní video líbilo. Pokud ano, rozhodně tady zanechte like. Mějte se krásně a čau.